Díl Pochodeň vstupuje letos do 50. roku své činnosti. Naším prvním vedoucím byl Milan Koflák, od kterého jsem to převzal počátkem 80. let. Za tuto dobu v oddíle pracovalo a hrálo si 1700 dětí a těmto dětem se věnovalo téměř 300 vedoucích. Mám někde možná psáno i dál potom, kdo kde hrál, kdy hráli, ale to je právě všechno taková nahonem. Když do toho začnu lézt do těch papírů, tak říkám, no jo, tak tadyhle mám fotbal a já jsem se teď snažila to dát prostě dohromady, abych to neměla rozcouraný a nemusela hledat v tomhle šanonu sokol a tamhle fotbal a tamhle hokej. No tak jsem se snažila, ale nemám to v pořádku. Au nom du ministre de la Culture, nous vous faisons chevalier dans l'ordre des Arts et des Lettres. Jméno čtvrtého a moci jeho úřadu mě svěřené,
pasujte tímto do stavu rytířského, řídle sedmi rytířských ctností, neodpírej si ani sedminu nerytířských ctností, užívej jména Božího a na... A na počest svého stavu přijmi tento meč. Hlásej slávu Boží a žehnám tímto tobě i tvému meči. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Exsurga Deus, hudba! A teď míříme na trasu Karlovy Vary Unhoš, kde se jezdí jeden z nejslavnějších amatérských závodů v české historii. A letos byl ozdoben, protože na jeho start se postavil Gustav Adolf Schur, 84letá legenda světové cyklistiky, dvojnásobný vítěz závodu míru, dvojnásobný amatérský mistr světa. Já jsem kdysi jezdil i závod míru a tenhle závod je můj vůbec poslední a tak je pro mě moc důležitý. Gustav Adolf Schur přijel na pozvání organizátora tohoto podniku Antonína Mittelbacha, který si získal jeho srdce v roce 2012, kdy na vysokém kole objel klasickou trasu Varšava-Berlín-Praha, aby tak připomněl výročí tohoto asi nejslavnějšího amatérského závodu, tedy závodu míru, který Gustav Adolf Schur dvakrát ve své kariéře vyhrál. Jinak Karlovy Vary Unhošť bývaly svého času nejmasovějším amatérským podnikem. V roce 88 hojilo více jak 1000 závodníků, letos zhruba 150, protože ona také propustnost té silnice už by těm tisícovkám neodpovídala. A na to, že se jelo v rámci Unie amatérských cyklistů, tak se závodil opravdu jako mezi profíky. Velice aktivně jeli borci z Lavy Autor týmu v červených dresech. Především Petr Novák, který měl na svém kontě 2 vítězství a po startu za to vzal a svým soupeřům odjel. To Gustav Adolf Schur si jel svým tempem, nicméně na trati se držel v rychlostním průměru kolem 30 km/h. A tady už máme vítěze. Petr Novák tedy dosáhl hat-trick a úspěch týmu potvrdil ve spurtu ještě Radim Kijevský. Třetí byl potom Jiří Doležal z formace nejlevnější Pneu Cycling. Ale o to až tak nešlo, protože v cíli všichni především čekali na velkou legendu Gustava Adolfa Schura. Ten nakonec přijel na 146. místě v čase 3 hodiny 24 minut a nechal za sebou ještě dalších 27 závodníků. Skvělý výkon pro borce, ročník narození 1931 a v cíli došlo k velkému setkání legend Jan Smolík, Pavel Doležel, Gustav Adolf Schur. Dámy a páni, toto byla prvá vlna, protože Česká republika má naozaj velmi významné zastoupení. Zdravíme jich, protože nám rozumejí. Oh,
Pěknou medaili. Děkuji. Až z dalekého záhrobí jsem přišel, abych tě pogratuloval. Tak tě vítám mezi blbama. Opa, tak jsi gratuluju. Ty vole. Ty vole. Když si tady tohle čas čem, tak ty vole. Závaží, který drží tu síť u dna, aby kopírovala pěkně dno toho rybníka a ještě se to doštelovává tímhle tím háčkem, který rybář prostě táhne v tom zátahu, tak aby... Super! To bude v televizi, jo? No. Takže já bych to řekl, tak prosím. Počkat. Já mu vypnu háč. Vypni ho tady. To není, ne. Na červíčky. A na nějaký určitý druh naučit. Funguje to tak, že všechny ty dravce, vlastně, který používáme, tak nakupujeme velký. To znamená už vlastně. Ale to musí být výtečný. Ale zatím se to nedaří. Teď tady rybníkáři, rybáři provádí scháňku ryb. Takže vlastně si vzali kliky, ty klacky, které mají v ruce, jsou kliky. Těma klikama se snaží dohnat rybu na podložku. Máme nataženou podložní síť a rybáři se snaží dohnat rybu na podložku, aby jsme zvedli rybu všechno na podložce, aby na záma nic nezůstalo, aby jsme potom měli daleko méně práce. Aby jsme se tolik zbytečně nenadřeli. Takže teď, když se jim to povede, a teď záleží na tom, jestli se teď je to, láme se úspěch a ten úspěch. Prosím, jsi spokojený? Spokojený ještě nejsem, protože ještě nevím, jak to dopadlo.
zajíci se potíte až po honu a kapři po výlu. Tak, pochvalím to. No, ještě jsem to nekokoštoval, tak. Pojďte na platičku. A nějak soupu musí. A? Já bych toho pěkně řekl. Nejsi tu sama, co duší vaří, jsem tu taky já, a co duší vaří, jsem tu taky já. Ahoj kamarádi a přátelé, příznivci uherských ozvěn. Já jsem vás zde chtěla přivítat již po třetí v uherské Sokolovně. Jsem moc ráda, že ta akce se povedla takhle krásně nastartovat a to znovu zrození uherských ozvěn se nám povedlo. A právě za tím vším stojí Vláďa Šula, který spolu tedy se svojí kapelou Corbel Brothers a řadou dalších přátel a kamarádů se zhruba před rokem rozhodli, že se tady do té akce opřou a nejenom nezůstalo jen u toho nápadu, ale uskutečnili tuto krásnou akci. Tak dobrý večer, přátelé, a pokud se náhodou zabloudili nějaký trampové, tak ahoj kamarádi. Ahoj! To je dobrý, jsem si oddych.
Myslím, že v Unoští už vymřeli Trumpové. To kluci mohli odehrát za mě vlastně, já jsem tady takový jeden mužíček na jevišti, ale... Tak hlasitě nebudu hrát jako oni, ale budu hrát rád. Dunění kopidleček slýchá rád. Údolí jarní kurýr jede krát. Peřejí řeka svaní, jeden vítr voní. Přijíždí jarní kurýr, dobře ho sám. Celý kraj to ví, veze nám na roh prašně se doví. Zase do kraje vám poňaví, pobouvá svoje boty toulaví. Dobře ví, moje milá, i kdyby víla byla, tyhle toulavý boty nezastaví. Mám boty toulavý, ty je mi kouza, zastaví. Nezastaví. Živý betlém byl dnes k vidění v Unhušti na Kladensku. Před tamní kostel svatého Petra a Pavla vystoupili na slova evangelia postavy Josefa a Marie s Ježíškem. Nechyběla živá ovce, poník ani velbloud, který k jesličkám přes náměstí přivedl tři krále a družinu dětí v dobových oblecích. Ty na závěr zaspívali několik kolet a spolu s nimi i celé unhuštské náměstí. Anděl se jim ukázal, do Betléma jít zkázal. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Já bych rád v Betlému k Ježíšku malému. Mám doma křepeličku a pěknou žežuličku. Ty mu odvedu, bude žežulička vyrážet Ježíška. U hlavičky jeho sedávat, líbe z němu bude kukávat. Ku, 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 zdávudíš Ježíšku. Bude křepelička vyrážet Ježíška. U hlavičky jeho sedat, sedávat, pět peněz mu bude číst.